Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Days Gone. V minulé epizodě jsme skončili v novém táboře, který jsme objevili, Hot Springs. Nicméně já jsem se rozhodl, že se vrátíme a už tady mám označenou vedlejší misi, kterou jsme neudělali. Máme tady zlikvidovat ty hnízda, ještě jedno ze tří, což bychom mohli udělat. A hlavně máme tady jezdila s námi, takže máme spálit tělo Alvarezové. Na což já se chci podívat, protože ty vedlejší questy je potřeba udělat, aby jsme měli XPčka, hlavně nám to odemkne potom nějaké vylepšeníčka právě v táboře. No, co máme tady označené? Tak tady máme kytičku. Jo, počkej. Okay, let's see. What's going on? You're mine now. Okay. Takže máme tady trošku stopováníčka. O, sakra. Tak tohle to jsem nečekal. Dobrý, ale dead nejsme. Okay, I'm alive. Good. Oh, I gotta get my gear. And I can't let him see me. Fajn, obrali nás o všechno. Ale nůž nám nechali. Zajímavý. That's so hard. Ale mám tady broknu, takže si ji hned vezmeme a uděláme tady asi trošičku rozruch, nebo že bychom šli potichu. No tak jo, je rozhodnuto. Jako nevím, ale moje přesnost buď to stojí úplně za prd, anebo ta zbraň není úplně tak dobře. Odkud střílí, ta zbraň není zas tak moc dobrá. Tak, trošku healingu. A kde ty seš? Jo, ona bude nahoře, ne? Tak jo, děvče, máš to za sebou. Munice prohledáme a pod námi je hned bunkr. Ale nevím, nebyli jsme už tady v tom bunkru? Byli? Skříň se zbraněmi, nové položky, dobře, co tam máme? Jo, tu snajpu, jasně. A tady bychom to měli mít prohledaný, takže tady asi nic nezískáme. OK. Chtěl jsem to jenom očihnout, no. Ale jakože nás takhle vyloženě ulověj. Hodně zajímavé, hodně zajímavé. Jo, ale na co jsme zapomněli? Já mám dovednostní bod jeden a mohli bychom ho investovat a mně by se líbily terénní opravy si dát. Tak, děkuji. A teď bychom měli nějakým způsobem jít opravit jakoby zbraně, které sami vyrobíme. Takže na to se určitě podívám. Tak ještě tebe prohlídnu, jestli u sebe něco nemáš. Nemáš. A motorku asi jste mi tady taky nenechali, že jo? Jen tak jako... Ne, vypadá to, že ne. Pecka. A motorku máme kousek, tak si doběhneme.
Jako ale hodně zajímavý, tyhle, tohle to jsem fakt nečekal, hodně mě to překvapilo. Dokonce i příjemně, že tady takováhle možnost je, že nás můžou vysloveně, teda vyloženě chytit. Tak, ale dočerpej si tu výdrž. Tak, já se možná vrátím nahoru do toho kempu, protože tam jsem zahlídl, že je kanistr, který jsem si sakra mohl vzít. Ale nevadí, jsme tam hned. Tak jo, pecka. Abychom mohli dotankovat. Tak to tady necháme a tamhle máme policejní auto, že bychom ho lootli taky. Když už jsme tady, můžeme. Nějaká munice se hodí. Tak parádička. A teď už konečně se jdeme věnovat tomu vedlejšímu questu. Tak když se souvidím nějaký hnízdo, tak já ho rovnou vyřeším. A teda to jsem trošičku přehnal. Tak co tady? V těch jeepech policejních nejsou tam ty tlumiče? Jo, mám full, dobrá. A předek rozebrat nejde. Dobrá. Motorka je na 100, ale docela jako žere, no. Jo, tady to je to. Že to tady asi úplně fajn nebude. Ty vole, kamaráde. Aha. A tady by to někde mělo ještě... Hele, moc se mi to nelíbí. Já čekám, že tady jich bude nějaký hafo. O, sakra. O, sakra, sakra, dobrý. Wow. Oh, what the hell. That's worth checking out. Ty vole. Tak tohle to bylo hodně nečekaný. Nicméně pak to tam stejně budeme muset vyčistit, protože... Prostě chci. Dobrý, dobrý, dobrý. Shit, that's right. I gotta finish burning out these nests. Jo, no. Musíme dokončit ty hnízda. Neboj, dítne, pustíme se do toho taky. My jsme tady byli a já jsem jí pak vůbec nezapálil, no. Tak, ale k tomu budeme potřebovat kanistr.
Yeah, not bad. Whew, okay. Tak, a kanistr sebereme kde? Nebo ji zapálíme jenom sirkou? Hm, asi ne, že jo. Ale máme moloťáček. Don't worry, Alvarez. I'm not gonna leave you to rest in peace. They can't get you now. Dobrý, stačilo to moloťákem. Wow. Dobrá. Máme vylepšení na motorku, což je určitě fajn. A teď se můžeme pustit do toho hlavního příběhového questu. Což je, ty vole, 2,5 kiláku, to je docela štreka. Ale čověče, my... Jo, počkej, my tady máme ty hnízda. Boozer, jsi tam? Yeah, Dick. I took care of it. Alvarez, I mean. Thanks, brother. She do the same for us. Yeah, she would. Tak, a oni jsou kde? Já jsem trošku myslel, že mi to ukáže na té mapě, ale asi to nevypadá. Haló, je tady někde hnízdečko? Jo, já bych to vypálil, ale já nevidím ty hnízda. Teda tohle je škoda, že mi to neukáže přímo na mapě, kde to hnízdo je. Ukazuje to 350 metrů tady tím směrem, ale nemyslím si, že tam bude to hnízdo, spíš to je jenom ta oblast. No jasně, to je jenom oblast. Hele, tady máme kanistr, což je fajn. Aspoň dotankujeme, asi pojedeme, asi to tady řešit úplně nebudu. Když ho náhodně uvidím, tak OK, ale jako úplně se mi je tady hledat nechce popravdě. A hele, tady by mohlo být, ne? Tohle to už je vyčištěný. Ne, já jsem myslel, že tohle to je nějaká jeskyně. Dobrá, dobrá. Hele, nevidím to tady, takže kašleme na to a pustíme se dál v příběhu. Jo, počkej, co to vidím tady? Nebude tady nějaký hnízdečko? Ale nevypadá to. Dobře. Takže jo, já bych se portnul, určitě tady to necháme. Zrušíme výběr. Portnul bych se... Jo, ono to sem nejde, ale sem to půjde, že jo. Super. Ono to na to místo nejde, protože ta cesta není celá průjezdná, jsou tam nějaký překážky cestou, proto... Vždycky tu oblast nejprve musíme vyčistit. A já si rovnou označím tohleto. Co jsi to udělal?
Nevím ještě. Tak tady by mohli být zase reaperi. Nevypadá to. Tady jsme to už vylutili, ale já si myslím, že by tady mohl být někde ten barel, že bychom si doplnili palivo. Lékárnička, super. Hle, tak tady asi není, tyhle. Škoda. Nevadí, to snad dojedem. Kolik máme? Málo. Ty vole, to nedojedem. Já už to vidím, že mi to zase cestou někde kiksne. O, uvidíme, no. Vidím to bledě. Jo, právě mi došlo, Béňo. Jo, já vím, taky vím. Jo, dojeď ještě kousíček. This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. This earth is a tak jo, super, díky. A dotlačíme to ještě tamhle, doplníme palivo a pofrčíme. That wasn't enough for some men. They wanted more. When our fuel got low, they jacked up the prices so they could consolidate power into their own hands. So, tyva, to už je podruhý, co mi došlo palivo. Neskutečný. Prosím tě, jo, ty vole, za 3 kila, jo. A opravíme rovnou. Prašulky máme, takže dobrý. Let's just say we've eliminated the middleman. Let me get the gate. No one. Yes, now, díky, díky. Stop us from taking what's rightfully ours. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. Thing is, fuel prices have actually come down lately. Way down. Only problem is you gotta find it yourself. And last I checked, there's plenty of assholes out here trying to tank what's rightfully ours. Tři hnízda tady máme, OK. Tak to asi rovnou vyřešíme. O, ty vole, ono jich běží nějak moc. To asi není úplně dobrý. Máme to. Popravě jsem nečekal, že jich vyběhne tolik, jo? Ty vole, no. Už se těším docela na ty hordy. Bude hodně zajímavý a zároveň asi hodně těžký. Tak, vylutíme nějaký autíčko. Hřebíky, super. A hele, tady máme odtahovku. Vypadá to teda jako odtahovka.
Ne, takže to je trak normálně, OK. Tak, jdeme pokračovat v krasojízdě. Shit, that's a poor son of a bitch, that's a bad way to go out, yeah? Oh, ty vole, jak ho tam zatáhne. Another one, yeah, time to light it up. On je stejně... Ah, sakra. Stejně mě stihnul švihnout. Tak, ale můžeme ho aspoň vylútit. A tady máme prkno, hele. Lepší prkno než nic. Sedlina z hnízda. Jo, to je vlastně na ty šípy, jak můžeme dělat. Aha. To tamhle je nějaká věž pořádná. Tyvo, tak tohle to asi je ta horda, o který jsem mluvil. Bohužel já na ní nejsem úplně teď připravený. Běží za mnou? Ne, dobrý, vracejí se. Co tady máme? Taky nějakou jenom laťku. Dobrý, tak jdeme udělat ten quest. Já asi nevím, jestli tam chci jet motorkou, asi ne. Nicméně, máme tady hned kanistr, takže já si dočepu. Když bychom potřebovali rychleji zmizet. Good. Tak jo, a uvidíme, co tady máme. A oh, sekira. Nice. Tak, tady máme základnu Nero. Ale je otevřená, což není úplně dobře. Ah, sakra. Kde je ten, co tady... Ty vole, nějaký odolnej. Dobrý, ale máme ho. No a tady máme bedínečku. Hej, můžeš ji prosím otevřít? Munice. Paráda. Tak sem se jít nedá. O ty vole, tak se, ještě jsem se začal plížit. Zlikvidujte freakry v táboře. Jo, tak s tím problém nemám.
Dobrá. You got that? You feed him wherever the hell you want. Teď jsem měl tlumič, jakože o mě ví. Umři už. Dobrý, healneme se. Tak, ještě jich je tady 5. No ale... Jako, chápeš to, tyva, takových nábojů zbytečně úplně. No, dobře. O, pěkný. Přesně ještě 1. Ne, 3 tady jsou, počkej. Tak doufám, že jsem nikoho nemyslnul. A Sarah, to je ta naše žena, ne? Tak nicméně, máme tady zkratku na začátek, což je fajn. Ale chybí nám ty další. Okej, odkud jsi křičel? Tak, poběž ke mně. Ne, pojď sem prostě. Tak, naše zbraň má 5%, jo? To není úplně fajn. Jo, to máme full a tamhle máme dalšího. Hlavně se neotoč. Dobré. Tak a ještě jeden. Micro recorder, hello. Emergency! Emergency! This is refugee camp 13 Delta. Let's have a finger check. Tak máme splněno. Jo, asi to tam moc nevyčistili, no. You told me that we shouldn't come back, and I didn't listen to you. I mean, I knew that it was getting worse, but I... None of us knew it was going to blow up like this. Fast. You don't understand. I don't know what I would do if I lost you. This is my fault. Hey. I won't lose a name. I made a promise. Remember? Deacon, wait! Sarah, come on. There's a kid here. Hey. Hey, are you okay? Come on, we gotta find your parents, okay? Hey. Hej, ty vole. I don't think it's that bad. Just hold this here as soon as you can. Run? I don't think so. I think I can walk. Good enough. Almost there. Okay. 2 hours ago, this place was calling the feds. Yeah, they must have evacuated. Yeah, they must have bugged the hell. Yeah, she's burning up. The knife must have nicked her kidney or something. She's turning septic. How you doing, little sister? So stupid. It was this little kid, this goddamn little kid.
big goddamn knife. Hey, help me. Shit. Hey, Mom. You want to be here when we come through? We gotta get to the roof. Flag down one of those choppers. Right. Yeah, see if you can rest over here. Hey. Easy, easy. She reminded me so much of my little sister, you know. So we used to play that hide and seek game all the time. She would just hide her head in her coat, just like that. I've been cutting my name, but nothing like that. She's burning up. Jesus. Look at her. We gotta move. We ain't going that way. Come on. All right. Hey, sweetheart, can you move? Okay. Who's her? Yeah, I got her. Go find this way out. Okay, you get his attention. I'm gonna try to sneak up behind him, okay? It's nothing, Coco. I got this, go! Hold on, go! Get back! Yeah, we need that gun, guys. Not shooting! Sir? Hey! I'm unarmed! Get out! Now listen to me! My girl's out there, she's been stabbed. We're just trying to get to the roof. Get out of here! There's a helicopter. You killed her! So listen. You killed my wife! Oh, no. Look, I didn't know anything about your wife being killed. I'm sorry, sir. What are you doing? Get out of here! You killed my wife! You killed her! Stop that! Stop! Wait, we need help. She's been wounded. Well, what's wrong with her? Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed. I can't take anymore. Oh, okay, listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die. There are no more hospitals. Oh, come on, no more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a mass unit. Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here, O'Brien. Okay. I've only got room for two of you, okay? Two. Why you got room for two of you? We're overweight, okay? I can only take two of you. Two. Come on, help me. Come on. All right, sweetheart. That's okay. You're gonna be all right. I got her. I'm gonna be right back. Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that ship. I heard what he said. There's only room for two on that chopper. Go. Go with her. I'll be okay. I've been through worse shit than this before. Yeah. Yeah, we have. Where are you going? What? Where? Refugee camp, west of Three Finger Jack. No. Boozer is never gonna make it without me. I want this back. You coming? You do.
You rest easy, okay? I'll be back to check on you. And I know, yeah, you wouldn't want me to, but I guess Boozer's right. I can't help myself. It's like I said, I'll be back. Takže jo, prošli jsme si vzpomínky s tím, co se vlastně stalo před tady tím vším, nebo jak to začalo. Další vrtulník. A prostě jí pobodalo už děcko, který se asi začal měnit v něco tady toho. A prostě nechtěli jsme tam Bruzera nechat samotného, no. Tak, a kam my teď musíme? Jo, tady tím směrem, což já klidně projedu, protože chci to tady vyčistit, aby nám šlo se přesouvat. Ale zajímavý videjko si myslím. My bychom potřebovali... Ne, máme tu sekirku. Uvidíme, jestli to bude stačit. Tak jo, jedem. Zase vlci. Jde to vzít tady rovně? OK, tak asi radši ne. Tady ty cesty jsou brutálně klikatý. Nepřátelský tábor, jo? Well, you were right about one thing, Cope. All these Nero refugee camps, they did turn out to be death camps, just not the way you were expecting. Jo, tady jako je ten tábor. Hele, budeme ho zlikvidovat? Asi klidně můžem. Jo, už tady vidím snajpery. Tak celkem rád bych se dostal za ně a nejradši bych se tady trošku porozhlédl nejprve. Tak tady odsud něco vidíme. Tak jeden, tady je druhý. Třetí. Čtvrtý, to není zatím zas tak špatný. Pod náma je sniper teda. Pátý, šestý, OK. Wow, ten už nás málem zahlédl. Tak trošku nevýhoda je, že já nemám žádný tlumič. Dobře. A hele, tady to vypadá jako zadní cestička. Jo, tudy by nikdo líst nechtěl, no. Tak dobrý, to bychom měli. Tak jak to tady vypadá? Vidíme někoho navíc? Tyva, škoda, že já nemám ten tlumič. Tak tohle to mě hodně teď mrzí.
Wow, málem mě viděl. Tak pěkně, v klídečku. One down. Let's do this. Tak. Wow, tady je další. O něm jsem vůbec nevěděl. Viděla mě nebo mě neviděla? Tak hezky, jde ho zkontrolovat. Trošku je škoda, že nemůžeme uklízet ty mrtvoly. Což by nám v určitých situacích celkem pomohlo. Jak se s tou páří, to vypadá, že jsou to nějaký... A tamhle je bunkr. Nějaký teplý kanály. Oh, nedáme je na ránu. Dělej nabito. Vykoukni. Tak, kdo ještě zbývá? Tak, dobrý. A tamhle máme ještě toho snajpera, že jo? Myslím si, ten je oběšený, že bychom to tady, ne, ještě tři nepřátelé tady jsou. Jo, tady je jeden. Tak, ještě dva. Tak a zbývá poslední. Odkud střílel? Hele, velká bedna, pecička. Kámo, kde seš? Já slyším... Tak, a to šlo odkud? Já slyším tady od... Jo, tamhle je, ty vole, tak jako... Tak, byl poslední. Dobré. Já nevím, ale já jsem ho slyšel trošku jinde, než opravdu byl. Tak, a tady je bunkr. Já to rádio přeskočím, ať nám to tady nekecá. Tak a co tady máme? Velký save, do ní se asi teda nedostanem. Tak tohle to potřebujeme. Kouřová bomba. Fajn. A dovednostní bod? Hned na to kouknem.
Já se tady ještě porozhlídnu jenom. Tak, teď až se nám odemkla skříň na zbraně. Dobrá, dobrá. Pistole a speciální, to máme vlastně všechno. I když bychom mohli vyzkoušet místo té snajperky ještě jednou kuši. A, nebo potom. Potom to změníme, protože jak teď budeme plnit ten quest, jak teď na něj jedeme, tak my bychom měli dostat možnost vyrábět ty šípy. Z té sedliny. To je jako, že se animáci obrátí proti sobě, což si myslím, že by docela mohlo fungovat dobře. No, my máme 10, takže full. No, mrkneme na dovednosti, co tady máme. By taky nebyl špatný. Hele, dáme si toho mistra úniků. I když nás někdo chytí, my se z toho dostaneme, tak ho zabijeme. Ranář. Regenuje výdrž, super. Aha, tady se nám odemkly docela zajímavé věcičky, což je fajn. Tak kam koukáš? Ne, mně přišlo, že čumí jakoby doprava, že tady něco je. Ale nevidím tady vůbec nic, takže asi nic. A pastě. Save it for later. No, já si jenom můžu vzít jakoby k sobě, přenést. To je docela škoda, že nemám nějaké pastě u sebe. Jo, to mám na full. A tady asi nic. Tak ještě vylutíme na munici. Děkuji. A kde mám motorku? Tamhle. Dobrý, nikdo mi ji nelohnul. 50 nábojů. Já dobiju všechno, co můžu. No a pokračujeme. Tohle to byla nečekaná zastávka, ale myslím si, že se to vyplatilo. Ty vole, tady je docela velký městečko. No. Zlikviduj všechna hnízda, je jich tady 5. Hele. Klidně bychom to mohli udělat. Jak to, že tady ten malý zmetek útočí? Nechápu. Počkej, doplníme palivo, pak ten kanister samozřejmě použijeme. Tak, zhasnu tu baterku, ta svítit nemusí. Tak, kde je hnízdo? Stejně mě kousne. Dobrý, ale máme to zničený, což je fajn. Hele, mrkneme tady ze zhora, co uvidíme. Třeba tady jako kempit a pod náma být hnízdo, no nechtěl bych úplně. Tak, pálku hned jí vylepšíme. O, hřebiky. A můžeme ji opravovat. Pecka. Hele, jiný hnízdo tady zatím jako nevidím úplně. Hm.
Všechno vypadá, že máme na full. Tak, doplníme munici. Jo, jo, teď mi to ukazuje už ty hnízda. Tak, tady hned máme další hnízdečko. Gotta be close to a nest. I can smell it. No, ono je vevnitř. To nejsem rád. Počkej, já... Asi v patře, no. Asi v patře. Trubka. A co máme tohle? Střelný prach? No počkej. Jo, tady máme hnízdečko. Hnízdečko lásky, no. No nic, zažehneme. A já vypadnu tady ven. Ať musí jít za náma, když tak. Ty vole, mám nějak rozhozenou mušku. O, munice. Tak poběžte na mě. Já si pak musím dát to vylepšení té přesnosti do zbraní, když jsem v pohybu. Tak dobrý, a trubková bomba. Tak kde má vchod? Tady. No tady ne, ale snad to takhle zapálit půjde. Uvidíme. Jo, jo, jde to. Tak a tady máme ještě jednu. Hele, ono nás ví. No tak pojď. No, počkej, ale tak tohle to jsme se úplně nedomluvili. Tak a poslední. Tak a ještě tady máme hnízdečko. Je, to jsem nechtěl. Tady moje chyba. Mě to zhaslo ten moloťák, jo? Nice, máme. Ale jako musím říct, že jsem docela vypotřeboval munici a všechno. Což není úplně fajn. Vyrobíme si nějaký zdravotnický potřeby. Tak a můžeme si vyrábět i koktejl výdrže. Což je taky dobrý. Můžeš mi to auto otevřít? Dobrý, dobrý, dobrý. Fajn, máme 10 zase, ať jsme na full, ať když tak můžeme opravovat motorku. Ta je na tom já, když jsme u toho. 100%, dobré.
Jesus. Tak jo, jdeme za vrtulníkem. Look, I just leave it. Right, I'm just not hunting freaks, boozer. You got that bounty. The only reason that I go up. Shit, rudders. Damn it. Oh, ty vole, ale mě zkousnul. Jo, já nemám munici, super. Doufám, že mu půjde ujet. Dobrý, pesan už to vzdal. Looks like they're stopping. Okay, mám jet k ním. Asi jo. To jsou parchanti. I mean, if they were trying to hit me, I would be dead. Deke, remember me telling you about that death wish of yours? Varovný výstřely nás nemůžou zastavit. Yeah, I got this. Deke it out. O, ty vole, těch tam je. No, taková malá hordička. Získej vysílačku Nero. No. Hele. My máme ty házecí věci, máme moloťáky, dobře. A potom máme na odlákání pozornosti kouřovou bombu. Mě z toho pálí očička. Tohle to jsem asi podělal zrovna. No, když budou takhle jakoby postupně, tak je ubijeme. Au, au, au. Já totiž nechci střílet, jo? Pokud nebudu muset. Tak, další death. Au, au, au. Chill, hoši, chill. Dobrý, budeme kámoši. Tak, dobrý.
Bože, vraž mu to do hlavy, no. Hej, vrať to. Jo, dobrý, takže se za ním budeme hnát, tak to je moc fajn. Nicméně, doplníme munici. Tohle to máme na full. Umři. No, dobrý. Parchant malej s batohem. Looked like they were out here, shit, wrangling freaks, I don't know. They had a newt and some kind of noose, like they were putting a tracking device on it or something. What? Wrangling? What do you mean? You know, like tying it up, taking samples from it or something, like those guys used to do on that wildlife show. Pretty fucked up. They got chased off by swarmers, bugged the hell out. They left some gear behind, a radio. Wait, you don't think that Sarah... No. I don't know. I'm just... And he's alive. Boozer, he's alive. O'Brien. One of them. Nero. I'm gonna track him down. If I can, I'm gonna get some answers. Damn it. Okay. Look, I'll be able to ride soon. I'll help you, Deke. If he's alive, we'll find the bastard. You're goddamn right. Mm-hmm. I'm gonna check in later. Deacon out. Okay, O'Brien... Where the hell are you? O'Brien je ten doktor, který nakládal tu naši ženu. Hey. So I'm sort of lost. I was hoping you could help me out. I'm sorry, you're lost? Yeah. I'm looking for the old Belknap Road, and there's not a lot of signs around here. You gotta be kidding me. Nope. What? What is it? What? Oh. It's great. That is just perfect. That is great. That is great. So about those directions? I'm really sorry. I don't know where Belknock, Belknap, Belknee... Belknap? Belknap, that's the one. And I don't know where it is. I really can't help you. I'm sorry. So no, then? Nope. Okay. Well, thanks anyway. Hey! Could you use a ride? Yes, I could. Thank you for finally offering. I'm Sarah. I'm Deacon. Oh, well, sorry about the mess. I don't know, how do I, this contraption? Pretty much what you think, just throw your leg over, yeah. Okay, there. Whoa. Okay. Ready. Hey! Hey! Hold on tight. Thank you so much. No problem. It's just, there are no bars out here, so... Well, sure there is. There's a place called Crazy Willy's up the road. There's, No, I meant cell phone reception. I knew what you meant. Right, of course. Jako tahle ta motorka vypadá taky hodně dobře. So what's a nice girl like you doing in a place like this? You know, I ask myself that all the time. I do research. You know, I study things. Thanks. Had no idea what research was. Sorry, I do plants. You study plants? Yeah. Hey, look out! Shit! Oh my God.
Are you okay? I'm just... Oh, Lordy, that was close. Hey. You sure you're okay? Yeah, I'm fine. I just... Oh, my God. Hey. Hey. I've got cell phone reception. Hey. Yeah, I'm fine. I just... The car you gave me, it's a real piece of shit. I need a tow. I'm on, I don't know, some... I don't know where I am. Road 42. Road 42? Yeah, I'm about a mile up. Okay, I'll see you when you get here. Come on, I'll take you back to your car. We can wait for the tow truck. I don't know. Well, all right. I'm sure when those boys come back, they'd be happy to give you a ride, so... Okay, all right. All right, I just... Just give me a second. It'll be any minute now, all right, so... all right, screw it, let's go. Just drive a little careful this time, okay? You weren't really lost, were you? Well, that all depends on who you ask. My ex would say I've been lost for years. Well, you certainly know your way around here. So you're not from around here? No, I'm from Seattle. The company that I work for, they opened this lab here, so... Here I came to the middle of nowhere. To research plants. That's right, I already told you I forgot. Yeah, so the company that I work for, they do work for this bioengineering firm, and some of the plants that I look at are pretty rare, and they just happen to grow here. That has got to be the best thing I've ever heard. Takže prostě je botanička. What the hell? Clean! We got company! Alright, gentlemen. A jdeme se bitkařit. Oh, ale jako dostáváme na budku. No, ono nejde ani jakoby uskakovat, takže... Já nevím, jestli je mám zmlátit, anebo se jenom bít. Vypadá to, že jenom bít. Ty vole. Oh, Jesus. Oh, my God. No. Oh, my God. Hey. I'm so sorry. No. I don't even know. I just was looking in your bag and saw that and I... Oh. Oh, my God. I could have killed somebody. Well... Oh, shit. Yeah, but you gotta kind of aim it at them first. I've never done anything like that before. Hey, I saw it in your bag and I tried to call you the police, good. But there were, you know what there we're were gonna no do? Bars. We're gonna there do? No reception. I'm gonna wait right here until your guy comes. Okay. Thank you. I've never done anything like that. Huh. Could have fooled me. Yeah? Dobrý. Takže jo, zkoukli jsme pěkný videjka, nicméně já to tady pro dnešek zapíchnu, jedeme něco přes hodinu a myslím si, že jsme s příběhem zase trošku pohnuli, takže tohle to bude pro dnešek všechno. Pokud si ti epizoda líbila, nezapomeň hodit like, případně odběr, pokud nemáš, a my se uvidíme příště. Tak díky a čus.